Byla pro vás atmosféra plesu příjemná? Byla samozřejmě, že přiznejme si, že ples není úplně atmosféra Rio de Janeiro, jo? Ples je spíš taková zábava jako na břehu Balatonu a dneska nás to hodně potěšilo, ale trošku jsme to tušili, jsme pozorovali, jak ty lidi přicházejí, milí, krásně oblečení, děvčata oholená, muži navolnění, takže dobrý. Dobré, plánujete se teda i zapojit do plesu, vidíme vás nějak tancovat například? Já myslím, že budeme tancovat v rámci úklidu aparátu, protože zítra hrajeme v Praze, pozítří v Kralupech a po pozítří v Českých Budějovicích, ale samozřejmě nezmizíme hnedle a asi nabídneme, když uvidíme, že to nějak nefunguje, ta atmosféra, tak nabídneme pár krokových variací. My samozřejmě s Janou máme nacvičené základní kroky prvotřídního pro republikového swingu, takže když uvidíme, že mládež strádá, tak nastupujeme my, stará garda. No a keď pravíte o této vašej partii, jste spolu už viac než 20 rokov, nelezete si už na nervy? Nalezeme, jednak nevíme, co jsou to nervy po těch letech a my se rovno mlátíme. Tudle mi Jana takovou frkla v Bratislavě, že jsem za druhou vozem. Takže žádné hádky, jenom pěstí. A plánujete ještě přijít někdy v blízké době do Brna? Jasně, já jsem říkal vlastně, že se těšíme 16. února na Flédu, což je náš oblíbený klub. Vlastně my totiž příští rok slavíme 25 let a chtěli bychom začít zrovna tady na Moravě. A potom samozřejmě v létě, to už nebo na jaře, spíš takový to předlétí, mají lesy brněnský, jsou vyhlášený, nejdany. A pak bychom zase chtěli v zimě ještě přijet jednou na Flédu, takže minimálně třikrát v Brně bychom, tak já bych to řekl básnicky, rádi bychom Brno třikrát příští rok následně. Takže Brno se může těšit a začnete teda vaše výročí v Brně a možná ho i skončíte v Brně? Začneme ho někde úplně jinde, ale v únoru 16. My začneme už ne v letu, že? Já vlastně začínám slavit 1. januára, jak ty hovoríš, ale budeme slavit výrazně v Brně, protože Brno je město, které nám velmi přirostlo k srdci a máme ho rádi a dnešní ples mohl být úplně studená, trapná záležitost a bylo to mejdan jako prasný. Takže